Dámy a pánové, vidíte u dalšího dílu našeho Space série na hru Lord of the Rings War in North a pokračujeme tam, kde jsme dnes skončili. Dneska budeme u boss fightu a chtěl bych vám poděkovat za vaši podporu této série. No a v obchodu jsme byli na konci minulý epizody, no a dneska se postupně dostaneme i z Fornostu ven, takže nebudu spoilerovat, ale myslím, že to bude prdel. Tak, tady musíme otevřít tuhle tu páku, jasný, musíme zatáhnout za páku, ale nejdřív uděláme loot. To úplně nevím, jestli se měl vzít. Tady je to rozdělený vlastně na to, že jo, tady máte zbraně a máte rozdělený, to ukážu. Tohle to je spíš pro toho druhýho, tady. Vlastně pro Farina, takže mu to můžu dát a on to bude mít, pokud to nezahodí, pokud se mu to bude samozřejmě líbit. Ale myslím, že on to zahodí, protože má lepší už. Ale to je jedno celkem jako, dárek ode mě přece nikdo nemůže přijmout, že jo. Kde jste vy dva? Jo, oni jsou dole. Tak, tady jsem prachy, no ale potom můžeme teda jít odemknout. Tak, jdeme k Citadele, kde by měl být podle všeho Eigendaur, který ho musíme zabít, protože je to vlastně pravá ruka Saurona, nebo spíš Witch King je pravá ruka Saurona, ale tak jednou rukou se to drápe v prdeli a druhou mastí, takže jeden je Witch King a druhý je Eigendaur, takže musíme zabít oba, ale Witch Kinga zabije samozřejmě, no nebudu říkat nic. Tak, tady zase budou vylejzet zmrdí. No jo. Vem to! Tak tady odsnajpříme celý, ať to máme hezky v klidu čistý. Tady se samozřejmě dá ustřílet jako normálně tím, ale oni vám asi nedovolí jenom střílet, oni vám vpadnou do zad a budete muset se s nima utkat vlastně i s mečem, takže se napiču. Jo, tady jsou už i bouchací, takže ty musíme určitě zničit. Zatím se mi nedostali dozad, takže dobrý. Ale pokud to udělají, tak budu docela v hajzlu, no. Co? O, sejmete. Ježi, vem to! Jo, dobrý. Teďka se mi dostanou dozad, protože jsem teďka posral celý. Tak já jdu teda s mečem už, abych to tady taky trošku, abych se jí užil, že jo? Svým dlouhým obouručním kamarádem, já vím, že to zase znělo jinak, ale hej, no prostě já jsem mistr. No mistr nejsem ničeho, ale prostě furt mluvím nějaký zasraný sexuální narážky, takže toho si nic nedělejte, taky budete jednou blbý. Lehni! No. Jsi taky lehni, no už tebe nic moc nezbylo. Rozhodil rukama, no a má hodně daleko, no a ty jsi taky dead. Okay, už máme jenom tady nahoře. Mrdlo. Je další, jo? Já myslím, že už je konec. Ale alright, no. Ty vole, jak ses ke mně dostal, ty?
No a teď jsme v hajzlu, jako oni tady budou líst, půjde tady nějaký nový a budu muset počkej, počkej. Ježíš, vem to. Aspoň Gimli ho trochu zachráníme. Já mu budu říkat Gimli, když je to Farin, ale tak to je jedno, to má to kluk. A do prdele. No, hezky se prolítni. Oh yeah! A do prdele. Já tady vyřídím tyhle ty kretenky a pak se podívám na ty perky, který bych měl mít odemčený vlastně nějaký. Něco bych měl mít. A do prdele, Farin padl, no tak to si hezky obživneme. Pojď ke mně můj brachu. Tak jo. Tady to obživení je ještě dobrý, ale jak máte boss fight, kde se cápek ohání úplně ze všech stran, tak to není úplně lehký ho oživit. Nebo vás oživit samozřejmě, když chcípnete vy. Já nevím, jestli je slyšet myš, jak klikám, ale neměla by. Když tak napište do komentů, já to nějak zkusím spravit, ale neměla by být slyšet. Myslím, že není, neměla by být vůbec slyšet. Tak jste vezmil zase mastný flek jenom. OK, to je, takhle to má vypadat správně. Sekáme všechny. Počkej, ty jdeš takhle. Co, on tam ještě někdo po mně střílí? No. Nice. Nazdar kámoši, jdeme k vám, ale nejdříve si musím vzít ty perky. Už tady o tom mluvím docela dlouho. Tak tady máme samozřejmě úrovně, takže to všechno vrazíme do síly. A do výdrže, do obratnosti. Výdrže úplně ne, vůle taky ne, obratnost. Jo, 19, 19, dobrý. Potvrdit. Ano, zachvat změny. Tak, teďka tohleto a tady máme 3 body, nice, takže... navyšuje poškození, počkej, já chci. Umožňuje s aktivní schopností ubání provést překvapivý silný útok pro tlačítko myši, který přijde udělí bonusové poškození. To si vezmu. Tady je se střílením ještě něco, že může vystřelit víc šipů, to si vezmu 2 a to je vlastně celý. Tak, ano. Jdem dále. Jo, to je to co, no už jsme u Citadely, no. Už tam budeme. Jo, už máme tady orka konečně. Oni jsou vlastně ty druhý skřetů, jestli jste si to všimli, pokud jste viděli ten film aspoň. Tak je těch skřetů několik, jo, prostě, no několik, to samozřejmě stovky, tisíc, ale myslím jako ty druhy. Tak oni nejsou to obyčejní skřeti, prostě jsou skřeti, to jsou orci, pak jsou goblini, pak jsou skuruti. A pak jsou mini goblini a pak jsou ještě nějaký, nevím který, ale pak jako jich je docela dost. Počkej, ty jdeš vole, tady ty, yes. Nevím jak jsi to přežil, jako že jsi slehl takhle, ale OK. Jo, teďka se sekávám zrovna goblina, předtím jsem se sekal orka, prostě no hej. Jako je to fakt, jako je jich fakt dost těch druhů, no. Oh shit. Chod, týmová práce, ty vole. No pojďte, kluci. Na vás čekám. Když se rozjedete s tím mečem, tak dáváte opravdu velký pecky, jako. To ne, že ne, jako. To je jako fakt, jo.
the Citadel, just up ahead. We're not there yet. Stay close. Tak Citadel, tady tohle ta svině velká, tohle mrcha. Tam budeme mít svůj první. Vám je asi jasný, co jsem chtěl říct, je to nás, končí to na X, ale já jsem chtěl říct boss fight. Ne, nic jinýho, jasný. První boss fight, nic jinýho. Dobře. Tam budeme mít teda svůj první boss fight, nebudu říkat s kým. Ale bude to prdel, se nebojte. Tak, tohle snipenu. Protože je to svině. Ten dává ten, jo, už je dole, no tak nemá, tě měl menší životy, koukám. Když těch goblinů malých je víc, tak fakt dávají obrovský poškození, jako se na vás nahrnout, jo. To je jak v Clash Royale, ty vole, ty malý, když máte tu armádu těch malých kostlivců, nebo kostlivce, ne, jak to mám říct. Čo, no. A počkej, já si jemu ty vzadu. Yes, dobrý. Ty vole, oni to úplně vyčistili. Hezký. Ne? Dobrý. Oni, když se na vás nahrnou prostě ty malí gobliny a pak přijde jeden, který vybuchuje, tak je docela vyčistí, no. To nejde, ne. To je docela takový zajímavý systém. Systém zabíjení vlastních jednotek, no. Tak. Dobrý, jdeme vlastně, jo, jdeme dovnitř, jasný. To bych mohl využít tu... tak jsem měl udělat dřív, jen tam teďka má tu svini. On se teďka udělal tu obranu, ty vole. Šurák je masivní. To neprorazím, no, tak... Spry mám vyřízat prdel. Budíš. Yes, dobrý, jsi dole. No, stávej holka. Ty toho ještě musíš hodně zažít. A zase nic sexuálního, jo? Tak, počkej. Tohle to si vezmu. A dobrý, tam jsou tam životy, koukám. Jsem můžu rovnou vzít. Ona teda většinou, ona udělá tu svoji svatyni, takže většinou to ani není potřeba, ale dobí se to pomalejt. Tohle vám to hned dá. Celý. Ty vole, počkej, už mám vlastně rukavice. Jo, tady už máme. Jo, o, docela rozbitý, ale ne, to je trvanlivost a ten kreten. Máme nový boty. Rozhodně lepší zbroj. Hodnota na tý nezáleží tolik. Meče. Lepší poškození a je to obouruční, jo. Okej. Okay. Jak vypadá? Ty pičo, to je pěkný, ty jo. Kurva, to zase vyznělo jinak, já se poseru. To je jedno, já to nebudu na tom přemýšlet, prostě něco řeknu a nemá to znít tak prostě. Tak jste mohli vidět, jak zmizel hezky ten Belram, ta ikonka toho Belrama dole, prostě že jsem vlez do toho, kde je strop. No, sice jsem dead, ale vyřídil jsem vám toho vašeho mága. Tak pojď holka. No a je to tu, už ji nemůže. Lehni orku. Teď pak můžete mít snad i upgrady na ty meče a na tyhle věci. Ale to teďka nevím, to si myslím, že jde, ale moc si to nevybavuju, jak se to dělalo. Rozhodně si můžete opravit a takhle, ale myslím, že jak jsou vždycky takový ty základny, kdy můžete nabrat prostě jídlo a teda
životy a takhle, tak... Tak tam je vždycky kovář, jako teďka je to hůrka. Tak příště to bude zase něco dalšího a takhle. Tak... Jo, vlastně. Tak tam vlastně můžete možná i si vyupgradit, dokonce si i změnit postavu. Vlastně třeba na, dát mu vousy a takhle. Teda, pokud hrajete za Andriel, tak samozřejmě ne, jo, ale já hraju za Erden na celý kruh, budu hrát za něj, takže. Ona teda, oni ty ostatní jsou taky dobrý, oni mají i vlastně schopnosti, který Erden nemá, jo. Ta Andriel může dělat tu svatyni a teďka nevím, co může dělat ten druhý, ten Farin. Já myslím, že on má třeba kůž místo luku, ale já tím přímě nevím, jaký má další schopnosti. Otočku dělám i já, akorát, že jsem se k ní ještě nedostal. Uvidíme, možná to někdy změním, ale... No, pojďte. Teďka si můžete, teďka vám může ukápnout slza krásně, protože tam uvidíte. Dva skřety, to byly první druh goblinů, který jsme viděli. Tady vidíte, jsou to samý, co jsme viděli, dokonce nic nedělají. Jsou nějaký buglí možná. Ne, oni dělali, jenom jsem musela vytřídit. Já nevím, proč oni se nehybali. Okay, lení. Tak, dead. Já si chci vymazlit ty svoje, počkej. Jo, mrtvej. Já se nemůžu zvyknout, že oni se ještě zvedají. Oh, shit. Tak, jdem dál. Tady je obchod? Ne, není, tady je jenom, jo. Tady už není obchod, obchod je vevnitř, pak ještě jasný. Okay. Agandawa must be within, then that is where we must go. The way is barred by a powerful magic ward. Can you break the spell? Perhaps, but it will take time and concentration. You'd best get started. We will guard you while you work. Takže máme bránit tyhle dva elfíky. Příbuzný Elronda z Roklinky. Básník roku zase zaválil. No, proč ne, jako hej, vy jste tady jako nubky, já vás hezky sekám a bude to. Jako bych je nemohl napíchnout na ty bodce, jak Russell Crowe v Gladiátorovi, tam sekal a pak je vzal a zabodl je. Hezky. To bylo pěkný, jo. Jo, dead. No a nějaký skřetí, to nám nezajímá, to nás nezajímá. Ono přijde něco lepšího. Fuck je. Yeah. No, už tady, dokonce tady už jsou jorci, ty se s tím neserou, ty prostě jdou, aby se sekali je. Dobrý, hele. Ještě je do nich ani nepraštil, takže nice. Tak počkat, teď je tu, jo, další, jasný, nesmíme je dostat k ním, jakmile se tam dostanou, tak je dost možný, že oni je zabijou, počkej, nesmíme jim to dovolit, počkej, jdeš, tak. Počkej, ne! Oh shit! Ty vole. To je zase orci. Ale, co orci, on přijde někdo důležitější. Asi vám je jasný kdo. Ne! Jež, on už je tady šuká tenhle ten, tyhle dva.
Každý má jednu prdel, ty vole. Počkej, jeden. Druhej. A třetí. Tyjo, ten meč, když se rozjede, jak je mega hustej. Já vím, že mluvím teďka divně, ale... Tak počkej, tudy má? Oh yeah! Takže gangbang se nám hezky rozrůstá, přišel velký, velký tačka. Ale ten, když dá jedno inflákanec, ty vole, jak to bude horší než, než v parlamentský tý, takže radši si vezmi, hele, tady máš. Poškrábej ho, masáž menší. Oni samozřejmě, když se rozeženou hezky, teda když se oženou vlastně, tak rozsekají i ty vedle, ty svý vlastně piči, ty svý přátel, nebo přátel, ty svý spojence vlastně. Takže když tam okolo třeba několik světů, tak on je vždycky hezky seseká. Nítej má taky krásný detail, že se nemůže dostat ani když je pod tou branou hezky, jo. To je celý? Ten je ještě lehčí než předtím. Ale on asi měl toho Belrama a mu dal velký poškození, ale... Ne, dobrý. Fuj, takový FPS drop. Ošklivej. Tam ucpal, ty vole, ten troll. We must separate for a time, my friends, for I cannot follow you within those narrow halls. Will you depart for your home, Belaram? No, lady. It would be faithless of me to say farewell while friends' lives yet hang in the balance. I will await your return. It may be that I can prevent reinforcements from following you into the tower. We'd best hurry. The elves are getting ahead of us. May fortune favor you all. Target them. Yes. Jdeme do Citadely. Tohle bude hodně dobrá scéna, ta mě fakt bavila. A když jsem to hrál jako malý zmrt, tak jsem to hrál na lehkou a vůbec jsem to nedával, takže uvidíme, jak na tom bude teďka. Teda já to teďka nedávno zase hrál. Dohrál jsem to zase celý. No, skoro celý. A nebylo to úplně nejtěžší. Tím si říct, že to bylo těžké jak svině. Ne, nebylo, tenhle ten boss fight je lehký, ale... Ale... A počkat, tady tohle to prodám, to nechci mít. Taky prodám, protože to je na ty, na trpajzlíky. To si taky vezmi, no a můžeme jít. Jo, koupit ještě, co by tu bylo. Jsou jenom sračky, který jsem jim... Počkej, co to? To si vezmu, to vypadá hodně dobře. Prodat. Tady jim prodám ještě všechny nepodstatné předměty a ještě si to nandám na sebe, protože tohle je lepší. Pá to i líp, tyjo, to vypadá hodně dobře. Nice. Tak jdem. Teď čekáte jak strážci. Ty pičo, jdeme na Eigendaura, i když já vím, jak to dopadne, ale nebudu vám nic říkat. Jdeme na Eigendaura. Tady tohleto, jak se tady takhle zahýbá, mi připomíná Wolfenstein The Old Blood. Jak se tam takhle zahýbalo, tak tady byl ten, tady byl takový ten kruk, který za něj zatáhl a odevzala se ta brána a vstoupili jsme do hry Wolfenstein. Ale ono je to tady, takže to je jedno. Your rabble can do. They must be great warriors. Bloody-handed elves, or some of those filthy tarts. I don't care. Find them and kill them. Call out your guards. Don't let them escape. Call my guard and be quick about it.
not allow Agendower time to escape. Go on. We will deal with his guards. No jo, zase z toho vyjdou ty vole. Ne, tak oni jdou samozřejmě bojovat s Agendárem, my tady máme tohohle velkého zmetka. Krát, že on tu nemá život? Jo, už je má. Tak, jdeš ty vole. On samozřejmě není sám, to je tak, jak jsem říkal v Mad Maxovi. Že máte jedno sviňáka a okolo něj spousta jeho poskoků. Tak to je přesně ten případ. Tady je do nekonečna, tady budou lítat nový, takže rozhodně, jestli vás zajímá jenom jak to udělat, tak jděte po něm, jděte fakt jenom po něm, protože furt se tady budou spawnovat nový a nebude to vůbec lehký, jo, vždycky mu vyhněte, jakmile se bude napřahávat na nějakou ránu. Takže jo, vždycky se takhle nadežené a bo, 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 dělá rotočku. Jo, není dobrý prostě, a do piči, a do piči. Není dobrý se srát s tou jeho stráží, protože to vůbec nemá smysl. Jako jasný, když se na vás vrhnou, tak samozřejmě jo, ale jinak ne, protože prostě to je na hovno. Počkej, já si asi vezmu životy. Mám jich 10, Farin, a do prdele, Farin padl. Jakmile jeden z nich padl, říkám vás takhle na dekenu všechny. Když padne, tak rozhodně není dobrý tam s nima bejt a jo, už jo, co diví. Tak je dobrý odlákat toho velkého, protože ten jinak prostě začne dělat bordel a nemůžou to vyhrát. Jakmile prostě jsou oba dva mrtví, tak je to pak hodně těžký se udržet naživu a obživnout je ještě, že jo. Aha, já už nemám šípy, jo. Mám 30 šípů, proč to nestřílelo? Piči. Ne, do prdele. Dobrý, dobrý, dobrý. Já už mám trochu trénink, já jsem to hrál párkrát, ale víte co, je to boss fight, no, co bych sem chtěl. Ne, ale už má, ale už je bude mrtvej. Do prdele. Použil svatyni, to je good. Jo, tady je fakt dobrý, když oni se budou starat o ty blbečky a tady budou mít to velkýho macka. To bude vlastně takový rozdělení v pornu. Oni budou být ty malý a budou mít toho velkýho prostě. Vemu si to nejlepší, a ze frny vždycky skrámne to nejlepší. Slízne smetanu a nejen smetanu. Těm už bude dead, už bude dead. Andrea padla do prd. Ne, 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 oni chcípli oba. Ty pičo, to je debil. Tak nic no, ale já jsem to měl už skoro, ale já jsem k němu přišel a já jsem to Ečko zmačk blbě, já jsem ho mačkal dřív, než jsem se k němu dostal do píče. Jsem skurvil do hajzlu. To jsem fakt skurvil. Tak tady profukuje ten Sauronovo oko, ty vole, nice. Profouknem si trochu sukni. Okej, pojď ke mně, pojď ke mně. To jsem posral, hej, to jsem posral. Mě sere, kurva. No nic no, tak co už. Mě by zajímalo, počkej, kdyby mě by zajímalo, kdybych jí dal tu jedničku, že bych byl, jestli bych byl neviditelný, tak jestli by, no tak to je fakt super. Tak jestli by teda, jako bych to nějak měl lehčí, tyjo, je oživnou, to by mě zajímalo. Bych mohl zkusit pak. To by pak mohlo znamenat, že to je mnohem lehčí hra, než to bylo ve skutečnosti. To je největší problém, je vždycky dělou těch boss fightů. Se tam dostat a oživit, a kdyby, jako, byli zraněni, tak je oživit, že jo. Endil padla. Tam máte padl, ty vole, to je ženská. Jo, třeba Farin má, koukám, válečný dřev, to já nemám, že jo, takže tady jsou občas, oni mají vždycky jiný funkce, jo, funkce jiný mají jiný možnosti než já, že jo. Píči, to jsem skurvil teďka.
Já zkusím tu jedničku. Ne, tak to je úplně k hovnu ta jednička. Ti úplně k píči. Já myslím, že budu neviditelný na chvilku aspoň, jakože si mě moc nebudou všímat. Faren zase chcípl. Pojďte sem všichni. Jo, už je oživený. Tyjo, tak on to takhle půjde, jo, ale bude to takový na trošku delší. Ty půjdeš dolů, ty zmrde. Jinak, jestli vás zajímá, kde tu hru se je, tak fakt nevím, protože byla stažená z prodejů ze Steamu. A dá se jako, pokud chcete Steam verzi, tak se já koupím jen na G2A za 14 stovek. To je neskutečná cena, jo. A jinak samozřejmě se dá kreknout, ale to fakt ne, jo. Nevím, no, kde se dá stáhnout, ale teďka nebudu mluvit o tom, kde se dá stáhnout. Musíme stáhnout kalhoty tomuhle zmetkovi. A to prdele, Andriel chcípla. Jo, živá. Ono fakt jako, když se tady budete pořádat s tím zmrdem, tak oni jako se tam nějak vypořádají s těma kreténama, který je nějak neohrozej. Ale když tady vlastně budete se starat s těma malejma, tak prostě to ono. To nebude lehký. Bude to mít těžký, on tam pak přijde, udělá jednu otočku a budete všichni v hajzlu. Hele je! Není jo, on ještě není mrtvej. Jsem to chtěl tak hezky říct, teď seš mrtvej. Ne? Tak teď seš mrtvej, ty posraný zmrde. Dobrý, no a to bychom měli. Hezky dva skřety na závěr. Teď už nebudou žádný líst nový, že jo, protože už není proč. Ty vole, to kryješ ty zmrtku. Fajn, jdeme na Eigendaura, takže fajné. To by se měli už mít z Fornostu pryč. No, po téhle kascéně budem. No a myslím, že tady to bylo opravdu zábavný a teďka se, kaj čas se dostat na část hry, která pro mě není úplně nejlepší, prostě je to taková slabší část hry, ale rozhodně ten zbytek, pak už tam jsou skuruti a nazgulové a pak už to opravdu bude pecka. You should have fled Middle-earth with the rest of your cowardly kin. While you still had the chance. We flee from nothing, least of all you, lackey of Sauron. Fools! I am the right hand of Sauron. I will see your precious Rivendell burning, and your mongrel father hauled before me in chains. You will do nothing. Your plots end here. My work is only just beginning. Do you think you two alone can hope to stop me? They are not alone. Don't look for your guards. They won't be coming. Fornost means nothing. You haven't won anything here. He's escaping! We cannot hope to follow him now. But I can! Sorcery of Sauron! This is no natural storm! I can no longer see him!
It is no use. He has escaped us for now. Yes, but you cannot be blamed. It was bold of you to go after him alone. Indeed, though, perhaps it was not the wisest course. Tady to nějak ani neovlivní ten příběh, to je jako to je docela jedno, kam jste se vydá, si tohle mě zajímá spíš. We have to find him. Do you have any idea where he may be heading? It is difficult to say. It might be anywhere. The Ettenwars, Wilderland, the far north. He may even return to Mordor. That seems unlikely. He made threats against the north. Yes, you are correct. But I fear he has the means to carry out those threats. Agendower is a threat to all the free folk of the north. We have to stop him no matter what the cost. Yes, but first we must find him, and that will not be easy. He could be anywhere. For my part, I would gladly join in the hunt for Agendower. Yet, I have my duty to consider. I must return home to inform Lord Gwaihir of all I've learned here. Your duty to your people must always come first. I'm glad we met, Beleriand, and I hope we will meet again one day. As do I, Eredan of the Dúnedain. You and your comrades saved my life. That is something I will not forget. If I can ever be of service to you, I will. Farewell wherever you fare, Beleriand. Till your Eyrie receives you at your journey's end. My thanks! Commend me to Elrond, your father, and farewell. As for us, I believe we also have a duty to inform our allies of all we have learned. Then we three should return to the ranger camp at Sarnford. Halbrand will be anxious for any news we can bring. Aye. The Shire could still be in danger. We might be needed there. Should you find Halbrand has no pressing need of your services, I would urge you to make your way to Imladris. We may have need of your strength and resourcefulness before long. But what of Aragorn and the Hobbit he was seeking? The Black Riders may well be pursuing them. Shouldn't we try to help him? If Aragorn has found this Hobbit, it is certain they will both be bound for Imladris. He is several days ahead of us now. We shall look for him as we go, but Aragorn is resourceful. I suspect he will arrive at Imladris before we do. Very well then. Sarnford is our destination. Farewell for now. Tak nice, to bychom měli, vytvídili jsme Tarzoga a spoustu skřetů, no a dneska, ne, já si prdel, samozřejmě ještě budeme pokračovat asi, i když, já bych to tu zakončil dneska. To je ale krásnou mapu Středozemě, já nevím, jestli to jde, čekat, yes, fakt to jde, tyjo, to je, já to je vlastně úplně vše, hora osudu prostě. A to je Mordor, jo, to je prostě pecka. To prostě Tolkien byl bůh. To prostě není jinak jako možný popsat. To prostě to je Rohan, jo, to je Minas Tirith. No, to je máte Erebor, jasný. Temný hvost prostě nejvíc. Počkej, tady by měl být někde Morie, ne? Roklinka samozřejmě. Jo. A tady toho jsme už objevili tyto tři. Tady, aha, jasný, Hobitín, no jasný. Tady je, co je tohle? Modré hory, ty, to mi nic neříká. Železný Isengard, ty jo. Prostě tady je všechno. Ale zajímalo by mě, počkat, je tu i... Ithilien a ten Osgiliath. Jo, jo, Osgiliath, Ithilien a Minas Morgul. Minas Morgul je vlastně ta, co bylo ve třetím díle. Tak tam právě sídlí Witch King a vlastně celá devítka těch Nazgulů. Tady je Sitting Ungul, jasný to. A tady je, počkej. Jo, Sidin, jo, jasný, to je ta, že jo. Ne, hovno, tohle je brána. Ty vole, teďka nevím, podle mě brána, černá brána tu ani není vidět, ale tohle je hora osudu, tam byl Skut prsten, jasný, a tady je Mordor jako vlastně celý ten, krásný ten. No nic, já myslím, dámy a panové, že tady to dneska zakončíme. A budeme pokračovat zase příště. Já tady nechám ještě projet tu scénu a pak to ukončíme.
I have received word through the Sons of Elrond and the Wandering Companies telling of your valor at Fornost. You are to be commended for your skill and daring. Have you heard anything of Aragorn? He was desperately searching for a certain hobbit when we parted at Bree. All I know is that Aragorn is rumored to have left Bree in the company of four hobbits of the Shire. I can only assume one of them is the hobbit he was seeking, and that they are now bound for Rivendell. There is worse news, however. On the night before they departed, the Prancing Pony Inn came under attack by unknown assailants. To je pravda, no, jo, jo, jo. Jasný. A teďka už jsme právě ve fázi, teďka jsme vlastně v části hry, která, můžete teďka jste mohli číst, tak momentálně jsou v roku, jsou na cestě do Roklinky s hobitama, takže jsme v první hodině filmu asi. No, toho nesestří, toho sestříhaného filmu zase. That was my thought as well. But if he is being pursued, Aragorn will take pains to cover his trail. Even a tracker as skilled as you would be unlikely to find him. Well then, what should we do? I advise you to make your way to Rivendell. Aragorn will be eager to hear news of Agendower, and he may have other tasks for you to perform. For now, the enemy seems to have turned away from the Shire. Travel to Rivendell. Very well, but it is a long journey. We'd best get started. Perhaps there is something you can do for me on your way. Gladly. You have but to name it. I sent two of my rangers, Kalaren and Lewin, on patrol along the Brandywine River. They should have returned long before now. I am growing concerned for them. They are both seasoned rangers who have served many years in this region. We can be certain they have not simply lost their way. From which direction would they be returning? They were to follow the Brandywine north as far as the Great East Road, and from there to make their way back by passing through the Barrow Downs. The Downs are just north of our position here. Then we'll make our way north by way of the Barrow Downs. Perhaps we will discover some trace of them as we travel. You have my thanks. I know your skill as a tracker, Aradan. If Lewin and Kalaren made it as far as the Downs, you should be able to pick up their trail. Farewell, and safe travels to you all. OK, takže jsme v Kamenném Brodu a dneska tady zakončíme, no a příště budeme vlastně pátrat po těch dvou stopařích, no a samozřejmě nám jasný, jak to bude. Já si teďka překovám všechny věci, co mám. Teď drž píču, já si potřebuji jenom opravit vybavení. Tak. Ano. Opravil jsem to. Ano, jasný. Jop. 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 I když. No, ono už to docela nasračky ty věci, ale bych měl vyměnit. Tak. Kej, co tu máš ty? Ty jsi kdo? Kaž mi co máš, jo jo. Prodat, nemám co, koupit. Okej, nic extra, počkat, i když... Proč to vždycky prodávají tak nakřápnutý, ty vole, to musím opravovat po nich. Se mi vůbec nelíbí. Ty vole, všechno zrovna co nemám, jo. Škrt. Ty jo, zrovna tohle bych chtěl, ale... 60 poškození... Tohoto si vezmu, to vypadá mega dobře. Tak. Otičky a to už nemáme. Prodat. Nemám co prodat. Tak. Já si to vezmu. Ten meč vypadá fakt dobře. Jo, bouruční, nice. Okej, ukaž mi ho. Ty vole! To je čím dál tím lepší. No ale, hlavní perličku, kterou myslím, že je tady. Ne, počkat. You can get them from Maradon. I have a dying man on my hands. Young Elrond is dying? But why? What's wrong with him? Wrong? I don't really know.
No dobrý, já potřebuji jenom, to není teda to, co jsem si myslel. A to je tady. Ne, já jsem piča. Počkej. Tak. Tady to je, ne. Počkej, tak je to jinde. Tady se dá, jo. Tady si můžete změnit. Takže. Piče, já z něj udělám obludu normálně, jaká je to stojí prachy, myslím. Tyba, takhle, počkej. No tady to je celkem jedno, na tom. Jo, takhle. Takový pohladnej ty vole člověk to docela byl. Ty vole. Takhle to je ideální, nedělám si prdel, to je píčovina. Ale... Dobrý, jsi zpátky. Já bych si vzal vousy, ale... Ty vousy vypadaly fakt dobře. Jako... Dej tu hlavu, no. Či, který to byly vousy? Ty vypadají docela good, ale... Pokud to byl ten posraný teplý knírek. Počkej, tohle nechci. Víš, to je hrozný. Jsem jak ženská si vybírá. A tohle to je jako good, to vypadá dobře. Vlastně necháme, barva očí... Taky, či vlasy jenom. O, ty vole, počkej, tohle to by ale mohlo být zajímavý. O, ne. Vlasy necháme. Ale barvu vlasů bych změnil. Třeba takhle větší, víc toho světlou. No to je teda úplně jedno, protože stejně mám tu kapucu, vypadám vlastně úplně stejně, ale... Hej, to je jedno sná byla. No nic, dámy a pánové, já tady dneska zakončím. Dneska to bylo, já nevím, jako možná trošku delší, možná trošku kratší, já teďka nemám vlastně o čase vlastně, a to je jedno. Děkuji za zhlédnutí, dámy a pánové, v popisku máte pár velice zajímavých, velice. Ty já musím zase vymyslet nějaký přítavný jméno ohledně téhle série, dneska říkám uplakaných, děsivých, teďka musím vymyslet. Prstenových, a nic. Má tam velice zajímavých odkazů, máte můj Instagram, kde vás cokoliv zajímalo, můžete mi napsat, pokecáme, anebo komu nevyhovuje Instagram, tak tam je ještě facebooková stránka, kde jsou i různé informace o kanále a tak dále. No a pak je tam ještě odkaz na můj Steam profil, kdybyste mi chtěli zaslat nějaký dáreček v podobě hry, já vím, já točím, anebo si mě jenom přijďte a zahrajeme spolu. No a pak je tam ještě odkaz na kanál, se kterým spolupracuji, no a to by bylo asi zatím všechno. Děkuji za zhlédnutí, nezapomeňte jít hodně pomerančů, abyste byli jako Eradan a čus.